Proč to mezi námi nejiskří? A nebo proč to mezi námi už nejiskří? Tuhle otázku si pokládá mnoho párů. A my si právě v dnešním videu posvítíme na tajemství jiskry, živosti, energie a přitažlivosti ve vztahu a jak ji můžeme podpořit. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a ženám i mužům pomáhám ve vztazích a intimitě i osobním rozvoji už přes 20 let. Dnešní video se bude týkat přitažlivosti. Co to je, co způsobuje, že máme příliv energie, příliv radosti, že cítíme, jak nám každá buňka tančí v těle. Cítíme se oživení, probuzení, otevření a naplno živí. Tyto stavy si mnozí spojují s zamilovaností, s tím počátkem vztahu, kdy jeden myslí na druhého a jenom ta myšlenka vytváří obrovský příval energie a potěšení v těle. Pro někoho ovšem tyto pocity nevyvstaly ani se začátkem vztahu. Možná to byl vztah, který se vytvořil z takového přátelství, porozumění a postupně se v něm vyvinula větší a větší náklonnost a láska. Často v obou případech, alespoň někdy, toužíme po tom, jaké by to bylo, kdybychom cítili tu přitažlivost, tu živost, ten erotický náboj, potěšení a současně i lásku. Dá se to nějak podpořit? Někteří si myslí, že toto vzniká pouze mezi určitými jedinci a nebo pouze na začátku vztahu. Tak si pojďme odhalit tu chemii, která tvoří tenhle potřebný koktejl pocitů probuzení, radosti, lásky i vášně. To, co zmíněné pocity podporuje, bychom mohli shrnout pod slovíčko polarita. Respektive polarita je zodpovědná za ten koktejl přitažlivosti, probuzení, otevřenosti a určitého uchvácení, které dva lidé mezi sebou můžou cítit. Polarita je založená na tom, že každý z nás je jiný. Polarita vzniká v případě, že ti dva mají odlišné povahy a odlišné energie. Takže já budu mluvit o polaritě mezi mužem a ženou, což by neznamenalo, že dva lidé stejného pohlaví mezi sebou nemůžou mít polaritu, a i mezi gay a lesbickými páry polarita existuje, kdy jeden zastupuje víc té mužské a druhý víc té ženské energie. Takže se můžeme bavit o mužské a ženské energii, nebo o yangové a yinové energii. A můžete si to také představit jako z fyziky ty dva póly plus a minus, které čím jsou silnější, tím více se k sobě přitahují. Čím jsou slabší plus a minus, tím slabší je i vzájemná přitažlivost, a nebo se dokonce můžou odpuzovat dva plusy a dva minusy. A přesně to se děje v našich vztazích. Takže máme vztahy, kde je vysoká polarita a tam je potenciál pro velkou vášeň. To je takové to, kdy se vám podlamují kolena, máte pocit, že vás to k tomu druhému úplně táhne, máte pocit, že je to koncert, když se vaše těla dotknou, a často tam bývá vysoké souznění právě na úrovni těla. Tento vztah má ale i druhou stranu mince. A to bývá často velké neporozumění na úrovni každodenního chování a komunikace. Protože čím více od sebe lišíme, tím méně si rozumíme. A někdy to může být opravdu frustrující, protože tiše předpokládáme, že ten druhý funguje tak nějak jako my a vykládáme si pak jeho či její chování tak, jako by my jsme udělali tu stejnou věc nebo řekli stejnou věc.
A nenapadne nás, nebo je pro nás těžké uvěřit, že když to či ono udělá on či ona, znamená to vlastně něco jiného, než kdybychom to udělali či řekli my. Tak možná někteří z vás už si teď říkáte, aha, tak tenhle vztah jsem v životě zažil nebo zažila. Bylo to nádherné, vyživující, milování, bylo super, tam to jenom svištělo, to byl koncert, ale v každodenním životě bychom se přizabili. No, tak to je vysoká polarita. No a pak máme to opačné spektrum, kde často vzniká porozumění, dobrá spolupráce, dobrá komunikace. Je to takový ten typ vztahu, kdy dobře se dohodneme na věcech spolu, dobře zařídíme, zorganizujeme, všechno prokomunikujeme, moc se nehádáme, nemáme žádné velké emocionální výkyvy a intimní život je takový nemastný, neslaný, chladnější, nebo dokonce i nějaký, protože vlastně nemáme úplně chuť jeden na druhého. Tak to je nízká polarita anebo depolarizace. Protože to není jenom o tom, jak jsme se narodili, ale je to i o tom, jak jsme sami se sebou v průběhu života zacházeli. A řada z nás si osvojila polaritu nebo kvalitu bytí a projevu, která nám vlastně není bytostně vlastní. Co to znamená? Řekněme, že jako žena mám přirozeně víc té ženské kvality. A jako holčička můžu být živá, rozpustilá, spontánní, emocionální a tak dále. Což jsou kvality, které se řadí do toho ženského šuplíčku. Patří sem citlivost, spontaneita, flexibilita, emocionalita, plynutí, vazba na vztahy a tak dále. A do toho mužského šuplíčku naopak patří struktura, řád, jasnost, organizace, a využití síly, odstup, nadhled, zatímco v tom ženském je naopak vnoření se, propletení se s. Takže to jsou ty opačné kvality, které se navzájem doplňují. No a řekněme, že jako holčička a dívka mám víc těch ženských kvalit. Ale pak v průběhu školní docházky a života zjistím, že se po mně vlastně chce, abych byla rozumná, jo, racionální, míň emocionální, jasnější, strukturovanější, abych podávala výkony a tak si začnu osvojovat víc těch maskulních kvalit. A navíc třeba zjistím, že je to vlastně bezpečnější, že jsem taková chráněnější, že mám věci víc pod kontrolou. A tak i z pohledu určité sebeobrany si můžu osvojit víc té maskulinity. Je to většinou z důvodu, mám věci pod kontrolou, nebudu na nikom závislá, mám to ve svých rukou. Tak to je taková, tomu říkám, maskulinní slupka, kterou jsme si jako ženy často osvojili v průběhu života. A může to pak v praxi vytvořit ženu, která je nezávislá, jasná a jak se říká, má život ve svých rukou, ale jakého partnera taková žena přitahuje. A nebude to většinou maskulinní muž. A může to být muž, který je citlivý, empatický, takový charakter umělec, jo? Protože on pak zase zastupuje ty jinové nebo ty ženské kvality. Citlivost, plynutí, žijeme tady a teď a tak dále. Protože polarity se doplňují. Jenže ne vždycky jsou to u toho muže jeho přirozené kvality. On se to možná také naučil. A když se nad tím zamyslíme, tak řada chlapců vyrůstala hlavně s maminkou, s paní učitelkama, takže i chlapci vyvinuli v podstatě skrz ten svůj vývoj navýšenou citlivost, navýšenou empatii, navýšenou jemnost. A naopak se naučili potlačit svou zdravou sílu, svou zdravou agresivitu, tak jako se děvčátka naučila potlačit svou přirozenou emocionalitu a začaly z nich být rozumní holky. A to je v podstatě to, jak nám i náš společenský vývoj nějakým způsobem zasahuje do našeho projevu. A takže tu pak můžeme mít muže, který má feminní slupku na své jinak přirozeně
přebývající maskulinitě. Ono to není tak, že bychom byli 100% femininní, 100% maskulinní. Je to otázka míry, ale my na tu přirozenou femininitu a maskulinitu někdy dáme tu slupku. A ve vztazích se pak potkáváme ve slupkách. Takže když jako žena bych měla maskulinní slupku, velmi pravděpodobně si přitáhnu partnera s femininní slupkou. Ale to často i znamená, že on má pod tím maskulinní jádro a žena femininní jádro. A ve vztazích nám tato prohozená polarita ze začátku někdy může sednout, a často i sedne, ale v průběhu doby začíná dělat mnohdy neplechu, protože žena otěhotní, přijdou na svět děti, jí to přirozeně táhne víc do femininity, chce se uvolnit, chce se moc opřít o někoho, chce pustit kontrolu, anebo naopak nechce pustit kontrolu a drhne to víc a víc. A zkrátka ty životní cykly nám potom mohou míchat i těmi polaritami. A zase muž, který má tu femininní slupku, tak může být uvnitř někde takový naštvaný, frustrovaný. On sice nic nechce vést, ale může být podrážděný z toho, že nic nevede a tak dále. A jak s tím nakládat? Jak s tím naložit? Za mě, pro většinu z nás je příjemné a přirozené, když se můžeme ukotvit to, čemu říkám naše jádro. Kde pro většinu žen je to jádro femininní a pro většinu mužů to jádro maskulinní. A znovu opakuju, není to, že bychom byli jen to, či jen ono, je to mix, ale jde o to, jaké kvality v našem životě převažují. No a pro ženské tělo je velmi příjemné, když se můžeme uvolnit, když můžeme plynout, když nemusíme dávat stopku na své pocity, nemusíme je analyzovat, racionalizovat, pojmenovávat, ale zkrátka jenom prožít a zažít tak úlevu v našem těle. Pro nás ženy je přirozené, když se můžeme ponořit do víru života a prožívat, tak jako pro muže bývá přirozené zařídit si víc odstupu, víc nadhledu, dívat se na věci s klidem a současně i najít si určitou strukturu, řád a disciplínu, což podporuje vnitřní sílu i fyzickou sílu. V těchto polaritách nám většinou je přirozeně dobře a navíc to má obrovský benefit pro náš intimní život. Protože právě tam se můžeme potkat v té radosti a vášní a vzájemné přitažlivosti. A tak jako vyrůstáme ve společnosti, kde se určitým způsobem tvrdí, že vlastně jsme úplně stejní jako muži a ženy a všichni můžeme pracovat a všichni se můžeme starat o děti a vlastně bychom se měli nějakým způsobem stejně chovat, tak já k tomu říkám, že v intimních vztazích nám to vůbec, ale vůbec nedělá dobře, abychom byli stejní. Protože pak spolu žijeme jako bratr se sestrou. A mnoho párů tak žije, ale není to jejich přirozenost. Je to zkrátka něco, co jsme se v průběhu života naučili. A to, co jsem popisovala, je takzvaná opačná polarita. Mohli bychom ale mluvit i o potlačené polaritě. A to je třeba ve chvílích, kdy řekněme, jako žena bych byla vysoce femininní, a to znamená i upovídaná, emocionální, nelogická a tak dále. Pokud si vyberu maskulinního muže, který je racionální, chce mít odstup, tak on se v tom začne ztrácet, přestane tomu rozumět. No a pak, když bych měla nějaké silné emoce a tak dále, on by si s tím nevěděl rady a mohl by reagovat frustrovaně, podrážděně. Tak já se můžu naučit jako žena, že to teda nějakým způsobem v sobě ututlám a potlačím ty pocity, aby ho to tolik neiritovalo, nebo se naučím o svých pocitech mluvit, namísto je vyjadřovat a prožívat, abychom ve vztahu měli víc klidu. A tím potlačuju svou přirozenou polaritu a ten kámen úrazu je, že z ženy, která byla pro něj na začátku vztahu vysoce přitažlivá, právě proto, že byla emocionální, nelogická a tak dále, tak ve chvíli, kdy tyto kvality nějakým způsobem začne ta žena modulovat, tak pro něj ale ztrácí i přitažlivost. A to je velká škoda. No a co tedy s tím? Je to tanec. Je to nekonečný tanec toho mužského a ženského prožívání, který my ve svém životě chceme mít.
chceme ho tam mít živý. Chceme ho oživit. A pro někoho tam možná na začátku vztahu byl, pro někoho méně. V obou případech lze tu jiskrnost, živost a vzájemnou přitažlivost podpořit tím, že u sebe začneme kultivovat kvality, které jsou nám přirozené a současně jsou opačné vůči tomu druhému. Protože v intimním vztahu to dává smysl, abychom kultivovali to, co podporuje jiskru, vášeň i lásku ve vztahu. Na úrovni té přitažlivosti, která pak je doslova magnetická, kdy můžete cítit, jak se vaše těla přitahují, jak se vaše těla elektrizují, a spolu s tím vzniká spousta nádherných pocitů. A někdo si myslí, že tohle tam buď je, nebo není. A do určité míry se s tím setkáváme, jakože wow, tady se na někoho podívám a je to tam. Ale současně je tu obrovská část, která souvisí s naším životním stylem, s tím, co děláme a s tím, co neděláme. A my svou polaritu můžeme vědomě podporovat a vyživovat. A dokonce bych řekla, že většina vztahů by to skutečně vědomě měla dělat. Protože ten svět tam venku nám to v dnešní době už úplně neusnadňuje. Zatímco dříve jsme měli velmi pečlivě rozdělené role, rozdělené činnosti pro muže a pro ženy, rozdělená prostředí pro muže a pro ženy, že tady máme pánský klub, tady máme ženský sedánek, tady máme mužské aktivity, tady máme ženské aktivity. Dnes je tady toho poměrně málo a je velmi mnoho prostor, kde jsme smíšení. Ve školách, v práci, na ulici, v podstatě každý může dělat všechno. A to tu přirozenou polaritu oslabuje. A je OK mít oslabenou polaritu, když jste v práci a v podstatě nechcete úplně nutně tam vířit nějaký erotický náboj, ale kde tu polaritu chceme mít, je intimní vztah. A protože se o ní naše společnost už tak vědomě nestará, spíš naopak, tak je velmi moudré vědomě ji podporovat právě v sobě a v našem intimním vztahu. Co to může znamenat? Znamená to, že například jako ženy zahrneme do svého života víc věcí, které nám přináší uvolnění, radost, potěšení, kdy skutečně můžeme cítit měkost, radost ve svém těle. Protože to je to, co způsobuje, že ženské tělo je zářivé, spokojené, vyzařující světlo a lásku. A to je to, co ženu dělá přitažlivou. Na druhou stranu, muž většinou není přitažlivý tím, že by zářil světlo a lásku. Muž se stává přitažlivým pro ženy nebo pro většinu žen tím, jak je přítomný, jak je pozorný, jak je v sobě ukotvený, jak je současně ale vnímavý v tom přítomném okamžiku. V podstatě to, co ženu vzrušuje na muži, je to, jak on mě vidí, jak on mě vnímá, jak on mě, dalo by se říct, penetruje svou přítomností a svou pozorností. Tohle ale vůbec není přitažlivé pro muže. Žádný muž by neřekl, mě tak zrušuje, jak mě moje partnerka penetruje její pozorností. Ne. To většinou mužům bývá velmi nepříjemné. A čím je maskulinnější ten muž, tím víc utíká před tím, aby ho partnerka jakýmkoliv způsobem penetrovala, ať už je to pohled nebo slova. Ovšem to jako ženy někdy bohužel děláme. Když třeba muži začneme něco vyčítat, tak máme tu pronikavou penetrující energii, která je mužům velmi nepříjemná. Tohle všechno, o čem mluvím, je určitý takový partnerský tanec, ve kterém můžeme vědomě chodit a se kterým si můžeme vědomě hrát. Tak, abychom v našich vztazích podpořili víc radosti, víc jiskry, víc vášně. A to vytváří v životě šťávu, radost, chuť žít. Je to ta vášeň, která se potom prolne do každé úrovně našeho života. A pokud si teď říkáš, že tohle je něco, co tě zajímá a chcete s partnerem či s partnerkou jiskru, vášeň i lásku ve vztahu podpořit, tak vás srdečně zvu na kurz Láska a polarita, což je
kurz, který pořádáme jenom jednou za rok a je zaměřený na to, aby v našich tělech i duších byla přirozeně podpořená a posílená ženská a mužská polarita. Díky vědomé práci s tělem, díky vědomé práci s pozorností, s naším určitým vyjádřením, díky odděleným mužským a ženským skupinám, které jsou na kurzu. Učíme se tam i pracovat s tělem a s masážemi, je tam zahrnutá intimní masáž pro muže a pro ženy, které si pak zkoušíte na pokojích, ale v kurzu vás provedeme ukázkou a výkladem. A je tam zejména velmi mnoho praxí, které můžete potom zařadit i do svého každodenního života. Tak, aby to mezi vámi jiskřilo, abyste pro sebe byli přitažliví a aby mezi vámi, jak se říká, frčela energie a vztah byl živý. Pokud je to něco, co tě zajímá, můžeš se podívat na mém webu denisapalečková.cz na kurz Láska a polarita.